Tak jsme tady. Jo, jsem se kopl do kotníku, kurva. Honzo, neskákej. Já mám z toho teda sakra respekt. Tamhle bude lepší, ještě tamhle ten výstupek si sednout. A proto i pěkný záběr dolů. Tamhle jsme včera jeli, než jsme se sem vyškrábali z druhé strany. A prosím, od spoda samotná stěna přes kilometr nahoru. A teď přímo pode mě se vykloníme. Už bych nedostal ani 10 metrů sem. Trošku z jiného místa. Ale jak ze spoda je stejně slyšet ta voda, ty.